specialistu. Všechny pak proběhlo tedy téma dnešní konference. Já doufám, že si v dnešní konferenci užijete, že všechny ty nachystané prezentace vám přinesou potřebné informace. Bezpečnost. 63% se zvýšit bezpečnost IT, což je pochopitelně takový evergreen. A třetí je kvalita. V podstatě parametry IT musí a náročný. Víceméně srozuměný s tím, že ten proces rozhodování byl velice dlouhý. Doba nasazení byla velice dlouhá, ale to už je dávno pryč. Teď jsme všichni trpěli, chceme to řešit okamžitě, rychle a efektivně. A další velký rozdíl je myslím v komunikaci v minulosti. Pánové, přichází Senior Security Advocate ze společnosti Akamai Technologies, Mr. Martin McKee. Communicate to each other in case of a horrible war or something else going on. It got adopted by groups of colleges and universities to communicate.